Dobrý den. Vítám vás na svatém kopečku u vchodu do baziliky Navštívení Panny Marie. Pokud se na chviličku zastavíte, budu vám vyprávět příběh tohoto místa. Takže se rozhlédněte a zaposlouchejte se do mého vyprávění. Svatý kopeček u Olomouce je místem, které nese nejen historickou a náboženskou důležitost, ale také je svědkem kulturního a duchovního rozvoje střední Moravy. Toto poutní místo bylo založeno v 17. století a postupem času se stalo střediskem náboženského života s významem přesahujícím hranice regionu i samotného města Olomouce. Takhle začíná vyprávění v jednom ze zastavení procházky po svatém kopečku u Olomouce. Je to procházka, která vás seznámí nejen s historií tohoto místa, ale bude vám vyprávět i řadu příběhů, které vám možná nebudou neznámé. Jsou to příběhy Starého zákona a pokud chceme chtít mít alespoň trošku kulturní přehled, tak je dobré si je připomenout. S jejich obsahem se setkáváme v podobě historických maleb, kreseb a soch a jsou to příběhy, kterým lidé po dlouhou dobu věřili. A na této procházce si některé z nich připomeneme. Takže, buďte vítáni a přeji vám hezkou procházku s aplikací Walkis.